bebas. Gak pernah. Tam wziął najlepsi umielcy na świecie. Toś ani w Pradze nie są takowi. Praha je Bčkový město. Já jsem z Náměšťa. Já jsem z Rybníka. Kde jdeš? Do Ostravy. Co tam? Žijou tam nejlepší umělci hned po Brně. To, že ani v Praze nejsou takový. Praha je Bčkový město. Pozdravuj na Stodolní. Pozdravuj na Štatlu.